Ahoj děti, jsme v Matýskově matematice ve druhém díle na stránce nadepsané 6 prázdný kruh. Pokračujeme druhým cvičením, které otevírám a vidím zde krátké zadání. A vy už ho máte přečtené. Takže jak jste to přečetli? Napiš číslo 6. Podíváme se tady do animace a podíváme se na Matýska, jak se taková šestka, Matýsek nám ji ukazuje, píše. Takže kde začínáme? Nahoře. Jedeme od zhora dolů, taková ohnutá záda a dole dokončíme oval. Tak, takhle se píše. Šestka a my budeme ty šestky trénovat tady na těch řádcích. A to už se vrátím zpátky do cvičení. A na té kartě budu trénovat ty šestky. Takže začínám nahoře, ohnutá záda a dokončím ovál. Tady se mě zaklepala ruka, nejel jsem plynule. Takže ještě jednou s jinou barvičkou. No, to už bylo lepší. Držím se prostředka a když se uhnu, tak hlavně, abych nevěl z té dráhy. Tak, několik. Barev vystřídám, vy vystřídáte několik pastelek. Tak a teď už umím šestku a vrátím se k tušce a budu psát tady do těch řádků. Ale pozor, nejdřív se rovnám svoje sezení. Obě nohy opřené o zem, tak rovná záda. Ruka, ve které držím tušku, tak drží tu tušku ve třech prstech a ta druhá je pod psaním. Tak, tady ještě ve vzduchu si zkusím tu šestku několikrát. No a jdu na psaní, jdu se, budu se soustředit. Začínám na druhé pomocné lince. Ohnutá záda a tady ten oval. Tak no, trošku je najedenější víc. Nic nebudu gumovat, příště se budu snažit víc. Tak, ta už je lepší. No, tam jsem to netrefil, tady mi to poskakuje na řádku, nedojel jsem až na řádek. Tak znovu, a ne, nenapojil jsem ten oval na ta záda. Takže ohnutá záda, na řádek a. Jo, ta by mohla být. Trošku jsem přidal na rychlosti, aby to bylo plynulé, ale ne moc. Tak, ty tečkované obtahování, to by mi docela šlo. Tak. Tak a řádek mám. Tady jsem vešel do toho, do mezery, tak to by taky nemělo být. Tak druhý řádek. Tak, ještě ve vzduchu. Několikrát. Srovnám si sezení a pustím se do tečkované. No, zase poskakuje na řádku. Tak a teďka sám. Ohnutá záda, na řádek, první pomocné lince dodělám. No, možná, že bych to zvládnu ještě lépe. Zase poskaku. Jo, tady jsem nenapojil, ale gumovat nebudu. Tady se budu snažit líp. Nebo spíš víc. Tak, pozor na mezery. Píšeme jenom do těch bílých míst, přeskakujeme mezery aby nám to nesplynulo dohromady. A dokončím řádek. A teď se podívám, jak jsem to napsal. No, že by tady byla nějaká, která by se mi super povedla, tak to teda ne. Ale možná, že nejlepší je tahle. No. Já vám držím palce, abyste byli úspěšnější než já a zvládli číslo 6. Napsat. Co nejkrásněji.